Vyšla jsem si ven, že si sednu někde v lese, abych se učila, že mi změna prostředí pomůže. No, asi po 25 minutách jsem se uchylila k prokrastinaci točení vlogu. Ne, že bych vypadala nějak fabulózně, ale protože jste si určitě mysleli, že můj kanál byl ukraden, jelikož nemám žádnou inspiraci k točení žádných pořádných videí, ale stále se stýkám s tím divokým gágem, kteří pořád vymýšlí nějaké ty hovadiny s extrémními pranky. Baf! To je největší prank století. A já jsem pak nucena pod pohrůžkou smrti to nahrávat, no tak očividně jsem nezemřela, protože jsem stále tady. Ale točit nic asi úplně nebudu, jo. Tohle je taková světlá výjimečka, doslova světlá, protože podívejte se na to slunce. No a jediné video, které tak bylo na plánu, muselo být odloženo až někdy na Vánoce, protože jistá osůbka. Podívejte se na ty úvozovky. Bude studovat v zahraničí a moc jí blahopřeju. A ta v tom videu měla být. Never mind, já jsem s tím v pohodě. Přeju jí moc štěstíčka, zdravíčka a studijních úspěchů. A tím se taky dostáváme k našemu párovému profilu, kde ono nechvalně proslulé, zdrobnělé slovo bylo použito přímo v úvodu. Takže jsme si sram založili párový profil na Facebooku a stačilo nám půl dne, abychom se dostali na spolek přátel párových profilů. Což je docela úspěch. A jako jsem si jistá, že toto musel dát někdo, kdo nechápal, že to je troll, protože proč by tam lidi přidávali troly. A já se snažila být autentická v tom, že tam dělám jenom takové pravopisné chyby, které by člověk byl schopen udělat, a ne úplné hovadiny. Což je zajímavé, protože ono ve skutečnosti ty hovadiny se vyskytují taky, když člověk se dívá na ty příspěvky, které jsou doopravdy párových profilů jednoduchých lidí. Ale já osobně a snad i Ram jsem dbala na to, abychom si přidali jen lidi, kteří jsou na stejné vlně, kteří detekují fake, kteří detekují trola a kteří budou schopni ocenit náš talent v napodobování cringeových příspěvků a cringeových profilů. A přesto jsem si taky jako myslela, že budu možná moct okomentovat někomu z těch lidí jejich příspěvek, čímž se to dostane k dalším lidem. A ti, kteří pochopí, že jsme troll, nás budou taky uznávat, ale to bych nečekala, že opravdu tolik lidí je schopno na to skočit natolik, že nás přidají na spolek. A vlastně ono to bylo takovým naším i trochu cílem. Já jsem tak přemýšlela, jak dlouho to bude trvat, než se tam dostaneme, ale nečekala jsem, že až tak rychle se po Facebooku rozšíříme, když přátel máme stejně jenom tak něco přes 20 typuju. A je to zajímavé, no. Jako i na tom spolku si myslím, že tak možná polovina lidí poznala, že jsme fake, že jsme troll, což je docela málo na to, že my na tom spolku máme být ti chytří oproti těm, kteří si zakládají párové profily. Nicméně pro týdenní nebo jak často si vzpomeneme na ten profil jít a něco tam strašně trapného napsat nebo se tam vyfotit nebo já nevím co, přísunčit postu, získáte, pokud si na Facebooku přidáte Rinečka Ramonka Sluníčkovi. Je to krásné, my jsme noha sestry na život a na smrt a strašně se milujeme. Já jsem si ten profil párový trolovský chtěla původně založit se svým mužem a ten mi řekl, že ne. A říkám, ale teď to bude troll. A on, že ne, založ si s Ramonkou. A říkám, no tak já si to založím s Ramonkou, ona má stejně proto mnohem větší cit než ty, čau. A založili jsme si to s Ramonkou, jo, takže. Jako pokud mě nikdo neznáte, tak to, co jsem teď řekla, je blbost a ve skutečnosti s ní, já s ní strašně chodím, no, pořád mi strašně chybí, totálně moc mi chybí, vole, já ji vidím jenom dvakrát za půl roku, já se asi pochčíju. Ne, takže, hej, no, jakmile budu dělat nějaké zajímavé vyprava nebo nějaké zajímavé slunce, nebo mě napadne nějaké zajímavé téma, tak určitě kanál pokračuje, jo, takže se nikdo nebojte, že by můj kanál byl unesen divokým gágem.
Jak bylo to úlovky z odpadu, zajetá mafiánem, tak já jsem byla zajetá divokým gágem. Pomoc, pomoc, tady k tomu stromu, jak tady sedím na stromě, tak já jsem ve skutečnosti přivázaná, pomoc, au.